Láďo, pro tebe letos asi životní sezona, ať už po té individuální stránce, anebo po té týmové, tak kam ji řadíš, jak to hodnotíš? No, tak jako pro mě je to úspěch, jako to, v životě jsem takovou sezonu neměl, jsem šťastný, ještě plus, že to vyšlo, že se postoupilo, paráda. Jak ty to prožíváš, že to vyšlo, všechno, jako já jsem tady 3 roky, ten první rok. Ten první rok byla největší šance, ten to nevyšlo. Druhý rok jsme překvapili, že jsme se tam vůbec dostali. Ale to vyšlo prostě, je to bomba. Co myslíš, že bylo klíčový prostě v tom boji, jak to extrali? Já si myslím, že jsme hráli jako všichni spolu týmově a ještě taky důležitý faktor byl, že přišel Pleky s Čegrem. To bylo psychicky hodně do plusu. To, že jsi hrál vlastně po boku Tomáše Jardy, že když to prostě je tu sezonu, jakože je to fakt jako ta nejbolivější, co jsi zatím měl. Tak jako kdo to může říct, že s nima hrál? To je paráda. Jako byl jsem z toho vycukaný ze začátku, ale pak mi sami řekli, ať hraju svůj hokej. A nějak to šlo si, myslím teda. A jak se teď těšíš na tu extraligu? Tak, nikdy jsem to nehrál, bude to zajímavý. Na co nejvíc? Co tě tam čeká? Tak určitě tam je hodně zkušených hráčů, víc než my, hrajou to díl, mají zkušenosti. My to hrajeme spíš takovej ulítaný hokej, mi to přijde. Takže bude potřeba to změnit asi trošku. Jaký byli, jsou a ještě předpokládám, že ještě budou. Tak ještě máme jeden zápas, takže nic moc velkýho, takže musíme čekat. Nicméně slyšel jsem, že už jako menšího slovička byla po návratu do Budějovic, když vás tady přivítali, panu chtěl si tisíce vkazovat. Jo, to byla paráda, to jsme nečekali, až asi 5 kiláků před Kladnem nám napsali, že v kolik tam budeme, přijeli jsme sem všude ohňostroje, fakt super. Láďo, máš rád šampaňský? Teď už asi ne. Není teď při těch oslovách, neuděláš výjimku. Tak hleda, že bych si ho teďka vyždímal z drezu, to je jediná šance. Tak Jirko, gratuluju k tomu postupu. Přece jenom to už není to první baráž, ve který jsi uspěl, tak jak to prožíváš vlastně tohleto? Je to pořád to, jako by to bylo poprvý? Jo, tak tohle se asi nedá vyměnit za nic jiného, že paráda, skvělý. Tohle kvůli tomu celý rok prostě hrajem a tohle prostě asi žádného hráče nemůže omrzet někdy tohle. A i kdyby to bylo 10krát za sebou, tak to bude úplně stejně jako poprvé, takže já si to strašně moc užívám a jsem rád, že jsme tu sezonu takhle zvládli. A jak bys to porovnal s tou Duklou? Je to v něčem jiný, nebo jak to bereš ty? Ten postup spadne. Tak je to téměř stejný, že jo. V té baráži už prostě toho máte plný zuby, jdete na krev, ty síly prostě ubývají každým zápasem a jak říkám, prostě jsem strašně rád, že jsme to dotáhli úplně do konce a postoupili jsme do té extraligy. Co říkáš tady na tu divočinu, co se tady uspěšilo, ale jenom jakoby tu přece jenom, když jste se vrátili z Budějovic, tak na vás čekali asi tisícovce fanoušků. Tak hokej se hraje především pro lidi a ty lidi na to mají strašně velkou zásluhu a jim patří obrovský dík, že nás chodili v takovém hojném počtu podporovat a drželi nám palce, fandili a já si toho strašně vážím a prostě ten hokej hraješ pro ty lidi, no, takže. Co oslavy byly bujary nebo myslím, že stále budou? No, já si myslím, že to bude pokračovat dál furt a tohle se prostě musí oslavit, je to velká událost a na tohle každý čeká, že takže si myslím, že tu sezónu musíme zapít nějak. To jsi řekl, že bylo rozhodující, protože tím barážinou, co bylo v tom boji o baráž, která bylo extra. Tak mi přišlo, nebo bylo si myslím vidět, že jsme byli dobře bruslařsky připravený, silný, že i proti těm extraligovým týmům jsme lítali na tom ledě a hlavně, že Jarda Jágr se chytil a chytil tu střeleckou mužku a pomohlo nám taky strašně moc a jako celý tým velký dík za to, co jsme předváděli v sezóně na málo kdo věřil. Myslím si, že jsme odehráli
ten začátek byl takový nic moc a postupně jsme se do toho dostávali a myslím si, že pro nás dobrý, že nám ty lidi nevěřili a to, že jsme jim dokázali to, že opravdu jsme na to měli a zabrali jsme a dokázali jsme to. Jirko, po návratu z Budějovic v pátek si tady byl v té žlutý pořadatelský vestě, tak kde jsi ji nechal? Ještě to už si nepamatuju. A připadáš si jako je ten pořadatel nebo ten tahoun těch oslav? Ne, to asi ne, ale umím za to vzít taky, no. Tohle dvě banáři dobré úspěchy, prozradíš nám kouzlo. Kouzlo. Základ je prostě skvělá parta, jako jsme měli v hlavě, tak to samý bylo tady nakladně. Tady, říkám, tady nemůžeš na nikoho nic říct, protože jsme dupali jako tým a i mimo led, takže to je strašný pozitivum. A říkám, když máš dobrou partu v kabině a klape to na ledě, tak jedině dobře. Teď jsem to ještě nějak neřešil, jakoby abych něco to a teď čekám, teď se budu bavit s Kladnem. Uvidím, promluvím s Jagrem, sednu si asi i s Davidem Čermákem a jestli mi dají smlouvu, to záleží na nich, ne na mě. Jo, určitě bych tady, zůstal bych tady prostě.